Vážení studenti, dovolte mi, abych vám velmi krátce promluvila za celé naše vaše studijní oddělení. Budou to převážně slova díků. Děkujeme vám, jsme na vás velmi hrdé, jak zvládáte současně náročné období. Dnes a denně s vámi hovoříme a víme, že jde o nelehké časy ve všech sférách vašich životů. Věřte, že nás zaplavují stejné pocity. Děkujeme vám za vaše zpětné reakce. Ty pozitivní, kterých je převážná většina, nám dávají naději, že má naše práce smysl. Studijní oddělení je tu pro vás a nyní připraveno zásluhou vedení vysoké školy dle všech potřebných opatření. Aktuální možnosti návštěvy studijního oddělení najdete na webu školy. Přejeme vám hodně zdraví. Nebojte se, jsme v tom spolu a společně to zvládneme. Milí studenti, knihovna už je pro vás otevřena v nouzovém režimu. Jak tady pro vás jsme, se vždycky dočtete v aktuálních informacích na webu pod stránkou knihovny. Zatímco jste tady nebyli, tak jsme tady zavedli jenom drobné kosmetické úpravy. Připravili jsme pro vás novou kosmetiku, nová zrcadla. Plexiskla tu nejsou proto, abychom si od vás drželi odstup, ale proto, abyste mohli přijít k nám blíž. O knihy, které nám vracíte, se staráme s náležitou péčí. Aby se nám nepromořili, musí jít na 4 dny do karantény. Knihovnu jsme o víkendu změnili na improvizované televizní studio, odkud vysíláme v přímých přenosech. Na vašich místech, kde obvykle sedáte, sedí nyní pedagogové, kteří vysílají online přednášky pro kombinované studium. O prvním víkendovém maratonu jsme odvysílali přes 24 vyučovacích bloků, přes 20 hodin přednášek jsme vám nahráli a nastreamovali do Microsoft Teams. Věřím, že současná situace nám přinesla i něco pozitivního, tak jako vy, i my jsme se museli naučit spoustu nových věcí. I když máte nyní k dispozici digitální knihovny a jiné online zdroje, my už se na vás moc těšíme, až si sem přijdete zase půjčit opravdové knížky. Za náš tým vám chceme do nadcházejícího zkouškového období popřát hodně štěstí a elánu.